Rybaření na velkých řekách s sebou nese spousty úskalí. Velký lodní provoz, mnohdy šílenci na vodních skútrech, k tomu velké trajekty. Já vás zdravím, vítejte u nového videa z dílny Black Cat. Je začátek srpna, krásných 35 stupňů ve stínu a my máme 24 hodin na to pokusit se ulovit nějakého sumce. Teďko je poměrně horko, velká lodní doprava, takže si připravíme kameny, připravíme si nějaký montáže, vyzkoušíme žížaly na jeden prut, na druhý prut dáme živou rybu a budeme doufat. Večer si zkusíme ještě vábničku na chvilku a věříme, že v noci to cinkne. Můj život je rybaření. Od začátku mé rybařiny byla moje cílová ryba kapr. Sumci mě nikdy netáhly. To celé změnil můj první výlet do Španělska, kde jsem chytl doslova slunčí horečku. Pak ale přišlo prozření, že to nebude celé tak jednoduché. Můj cíl byl jasný, chytat velké sumce po celé Evropě. Jelikož nerad dělám věci na půl, dávám tomu maximum. Cestování za rybami se stalo můj životní náplní. Tak, návazec na rybu mám připravený. Moje oblíbené jednoháčky, nepoužívám trojháčky na tohle, vždycky jednoháčky, je to šetrnější a prostě mi to líp sedí. 10gramový splávek, není vůbec co vymýšlet. Teď si připravím návazec na žížaly a půjdeme to tam poslat.
Tak, návazec na žíželi máme taky hotovej. Udělali jsme ho dlouhej cca 1,5 m, protože ten prut budeme umisťovat do hloubky kolem 4 metrů. A druhý prut, kde bude živá ryba, ten budeme umisťovat do hloubky 9 metrů. A ten jsme udělali kolem 2,5 metru návazec, takže obě nástrahy by měly být kolem metru hloubky, což je za mě ideální. Rybaření na velkých řekách s sebou nese spousty úskalí. Velký lodní provoz, mnohdy šílenci na vodních skútrech, k tomu velké trajekty, které vám nedovolí rybařit přes den. Přichází večer, řeka se uklidňuje, pojďme zkusit vábničku, než zalezeme pruty. Kluci se zvedají k nástraze, ale žádný z nich ji nechce atakovat. V čem je problém? Tak na vábničku nic, zkusíme to vyvést, hodíme tam ty žížely, hodíme tam jednu živou rybu a uvidíme. Doufám, že ten záběr přijde. A když ne, tak vábničku zkusíme ještě ráno při rozednění, kdy jsou ty slunci hodně aktivní. Na vábničce jsme úspěšní nebyli. Je potřeba rozvést pruty. Umístíme je do různých hloubek. První půjde hned pod břeh, takzvaně pod patu hráze. A druhý umístíme na hranu těsně, než hloubka spadne do koryta. Celou noc jsem skoro nespal, napětí bylo takové, že by se dalo krájet. Nástražky byly neustále v pohybu, ale záběr prostě ne a nepřijít. Přichází ráno, nechci ztrácet čas, než bude na vodě zase peklo. Je ideální čas zkusit ještě vábničku.
Na echolotu se objevuje krásná tlustá čára mířící ode dna přímo k mojí nástraze. Popravdě ani nedýchám. Proč se pomalu ohýbá, ještě čekám a je tam, konečně. Tak celá noc absolutně bez záběru. Ryby s náma spolupracovaly, nástražky makaly, ale prostě ten kopanec nepřišel. Takže jsme hned při rozednění vzali solida, vábničku, hodinku na vodě a povedlo se to. Konečně jeden fuksatej. Krasaveček. Solid se ohýbal jako blázen, takže super, jako spokojení jsme. Hlavně je důležité si uvědomit, že chytání sumců v létě není jenom o velkých rybách a je potřeba si vážit i těch malých. Tak plav, kamaráde. Tak musím uznat, že rybaření v létě má svoje kouzlo. Chytání v 35 stupňích ve stínu není vůbec sranda, ale je potřeba vytrvat a ona ta odměna se vždycky dostaví. Takže my vám děkujeme za sledování tohoto videa. Nezapomeňte si dát odběr na našem novém YouTube kanále. A kdyby vás cokoliv zajímalo, tak nám to napište do komentářů a my vám určitě v nejbližší době odpovíme. Po případě můžeme natočit nějaký videa, co by vás mohlo zajímat. Mějte se hezky. Ahoj.